archeolog, doktor historie, Indiana Jonas. A prej tady je nějaký problém. Koukal jsem, nebo slyšel jsem, že se tady něco ztratilo. Důležitý artefakt, který zajišťoval hojnost obyvatelům tohoto údolí. A najednou se jim hojnost dostala, protože se jim ztratilo něco. To bude asi napsaný dál. A zlatý šíp. Taky se mi podařilo zjistit, že se tady přemnožily prasata. A jak tak slyším, tak se velmi přemnožily. A je tam taky jedno velké odulé prase. Takže pořádně zapotkám. Hej, podejte mi žezlo. Ty nechutně otylíku z vepřového, kde je zlatý šíp. Si to dovoluješ nenazývat? Vepřeš. To jo. A nevím, kde to je tlustej. S jakou zprávou přicházíš? Kde je zlatý šíp? Vůbec to neočeknu? To taky nevíš, jo? Ne. Opravdu to nevíš. My, který jíme pouze starý salám, pijeme starý víno. Vůbec netuším. Ne, kdybych poslouchal pražské bezdomovky. Ty si mě dovoluješ naštnout, že zlatý šíp, který se dědí z naší generace na generaci, že jsem ho snad ukradl? Jo. Ukradl. Když se podívám na tvoji postavu, tak je to jasný. Možnost se někam přestěhovala, jo. A když se podívám na tebe, a píšu jim tam. Máma měla problém se štítou žlázou, já za to nemůžu. Kde je šíp? Nemám, byl mi ukraden. Taky po něm pátrám. Jo, ukraden. Fakt? Tohle nevypadá na ukradený věci. Ty drzovne, drzá! Vyhoďte ho tady odsaď! Už ho tady nechtěli mě! My se ještě uvidíme. Budu se těšit. Já se jdu uklidit, se hravo hodí v terénu.